account, je technické, jednak jsem dostal několik SMS od občanů, že přenos nefunguje, takže já bych žádal o přerušení zastupitelstva do té doby, než bude přenos zajištěn, protože tahle radnice hlásí transparentnost a zřejmě nějakým způsobem ani nechce, aby zastupitelé viděli přenos voleba s jakýmsi novým webem, který je vlastně starý a přes který ani nejde přenos do zastupitelstva. Takže já žádám o přerušení zastupitelstva do doby, než přenos bude v pořádku. A druhá věc je ta, vrátím se k zasedacímu pořádku. Já jsem na minulém jednání zastupitelstva projevil přání, respektive žádost o změnu místa, kde sedím. To v zápisu není, nebylo to realizováno, žádost předsedy klubu opět nebyla naplněna. A to, co jste říkal, pane Dohnal, že je potřeba souhlasu všech zastupitelů, že chtějí změnit místo, tak to nemáte pravdu, protože ukažte mi písemný souhlas jediného zastupitele, který souhlasí, že bude sedět na tom místě, kde sedí nyní. Žádný takový neexistuje, tudíž ani nemůže existovat jakýsi váš požadavek, samozřejmě vymyšlený, aby všichni zastupitelé souhlasili se změnou. Prostě od toho je předseda klubu, který víceméně plní přání klubu, on podal žádost a vám prostě jako nezbývá, než jí splnit, pokud tomu nebrání nějaké závažné technické nebo jiné důvody, ale ty jste tady nezdělil. Takže jediná věc je z vaší strany zase obstrukce vůči HPP, které prostě si chce udělat zasedací pořádek, tak aby během zastupitelstva spolu mohl komunikovat a vy v tom bráníte. Já jsem jenom chtěl říci, že máme návrh programu, jeho změny, jeho doplnění a ta technická se měla týkat tohoto programu, tohoto bodu. To, co říkáte, tak můžete samozřejmě po schválení programu. My jsme program neschválili. Takže vy opakujete něco, co jsme řešili před zahájením zastupitelstva a vracíte zpátky téma, které je dávno vyřešeno. Tak teď bych poprosil, technická, pan Vašíček, skutečně se týká návrhu bodu do programu na tomto bodě. Robert Vašíček, Prahy 11. Skutečně se týká tohoto bodu. Mám stejné informace od občanů, že záznam se trhá, není vidět, takže prosím, abyste vyřešili technický problém se záznamem online vysílání zastupitelstva nebo zasedání zastupitelstva. A čistě jenom faktická, hlavně je čas, že se dělá pana senátora. Děkuji. Další technická návrhu do programu v tomto bodě jsme pan Duška, prosím. Já musím poopravit pana senátora, není v tom záměr, je to prostě technická záležitost, že se obraz trhá, děkuji. Tak dále, technická k tomuto bodu, paní kolegyně Zdenková, prosím. HPP 11, já bych ráda uvedla, že jsem technicky hovořila se zastupitelkou, o které hovoříte, a ona naprosto nemá problém se změnou zasedacího pořádku. Dokonce mi řekla, že jste jí, pane Dohnale, volal večer po zastupitelském klubu. Takže tohle považuji za velké ovlivňování toho, jak už HPP funguje. Dostal jste žádost o změnu zasedacího pořádku. Konkrétní kolegyně s tím problém nemá, takže se na to nevymlouvejte a tyhle ty praktiky se vůbec nezavádíte. Žádáme o změnu zasedacího pořádku. Pane, jestli budete vyrušovat s panem Kosem, přeruším zasedání zastupitelstva. Dobře, 5 minut do zápisu na základě žádosti pana Kose a pana Štylera přeruším zastupitelstva z důvodu vyrušování. 5 minut, děkuji. A mezi tím nám můžete předat ty hlasovací zařízení. Přesně tak. A můžete opravit ten přímý přenos. Doplnit nebo připomínkovat návrh programu. Vidím pana Štylera s technickou k tomuto bodu, prosím. Takže pane předsedající, já stále trvám jako předseda klubu na tom, aby jsme byli přesazeni tak, jak jsem uvedl paní Volkové,
a proto žádám 5 minut přestávku na poradu klubu, aby technická podpora měla čas předat ty krabičky tak, jak chceme my, a ne tak, jak vy diktujete nám. Děkuji. Děkuji za váš příspěvek. Pan Kostarší, technická, prosím. Tak pan předseda klubu požádal o přestávku na jednání klubu, takže já předpokládám, že nyní bude následovat přestávka po té důvodní technickou. Pokud trvá ten požadavek, je tomu tak, tak dávám 5 minut na přestávku klubu Hnutí pro Prahu 11 z důvodu jejich požadavku. Prosím, 5 minut. Z důvodu přemístění krabiček podle jmenného seznamu, tak jak bylo požádáno. A prosím, my očekáváme, že mezi tím technická podpora udělá to, co my žádáme. Děkuji. Prosil bych, abych tam byl vrácen do pořadí na technickou. Děkuji. Prosím pouze k tomuto bodu návrhy na jednání dnešního programu, prosím. Robert Pašíček, zastupitel Prahy 11. Já jsem měl právě technickou k tomu, co, nebo faktickou k tomu, co říkal tady pan senátor Klos. Pro nás a pro SPD, samozřejmě, všechny celé senátor. Pane Pašíčku, jsem řekl k tomu programu, to znamená k návrhu bodu, ne k tomu procesu tady nějakého zasedacího pořádku. To není na programu, to je zneužívání jednacího řádu. Opět, už jsme to tady řešili nedávno, nebo v tom prvním pololetí. Pokud někdo nerespektuje to, že máme nějaký bod a k němu mluví a mluví úplně o něčem jiném, tak nerespektuje ten jednací řád. Takže pokud máte technickou k nějakému návrhu, programu, tak prosím to řekněte a jinak prosím nezneužívejte jednací řád. Děkuji. Pan Kostarší. Tak já mám návrh, respektive žádost o zapsání něčeho do zápisu. Takže já bych prosil, aby v zápisu bylo, že pan starosta Dohnal obstruuje zasedací pořádek nový, o které požádalo Hnutí pro Prahu 11, a tím prodlužuje jednání zastupitelstva a vyvolává technické a jiné přestávky na jednání. Samozřejmě opakuji žádost APP, ta není samoučelná, prostě vedení APP chce sedět pohromadě, chce diskutovat během projednávání bodů o tom, co se děje, jak bude HPP reagovat, a vy sabotujete tím, že nechcete tento zasedací pořádek dovolit, tak sabotujete vlastně činnost Hnutí pro Prahu 11. Takže jste sabotér. Pane senátore Kosi, děkuji za technickou, nestotožňuji se s vaším výrokem a prosím o procedurální hlasování o tom, jestli ten návrh, který pan Kos vyřknul do zápisu, tak jestli je v souladu s tuto zastupitele, kteří s tím nesouhlasí. Takže prosím o procedurální hlasování, já to bude do zápisu. Děkuji. Moje žádost, této žádosti nebylo vyhověno, děkuji. A vracíme se zpátky k jednotlivým bodům programu, to znamená technické už nějak vyřešili, pominuli. Pan Kostarší, prosím, návrh bodů programu, děkuji. No, já se vracím technickou k tomu, co se tady odehrálo, a chtěl bych se zeptat našeho právního oddělení, zda se o žádosti udělení věty do zápisu někým hlasuje celým zastupitelstvem, nebo se plní žádost toho, kdo danou větu chce dát do zápisu. Děkuji. Ještě jednou opakuji, neměl jste technickou, měl jste příspěvek na odvolat body do programu, opět jste zneužil jednací řád. A já se ptám na technickou záležitost, pane Dohnal, která si myslím, že není v souladu s jednacím řádem. Je v rozporu s jednacím řádem, pane starosto, to byste měl vědět. Vy mě neznáte vůbec jednacím řádem. V rozporu s jednacím řádem nerespektujete, že nemáte technickou, byl jste vyvolán k řádnému příspěvku a ten jste zneužil. Prosím, chovejte se slušně. Já jsem byl v Senátu se podívat, jak probíhá zasedání, diskuze a podobně. Toto se tam neděje. To se tam neděje, protože tam nejsou Piráti Praha 11 a není tam tato antidemokratická koalice, pane Dohnal. Takže jako, bohužel pláčete úplně na špatném hrobě, a pokud se budete chovat jako vedení Senátu, tak ani tady nebude to, co se tady děje.
ještě jednou, pokud přistupujete mluvit bez dovolení, nemáte právo, máte dodržovat jednací řád tak, jako to dodržujete v Senátu, já vás o to žádám, protože vy to umíte velmi dobře, jinak, když budete mluvit bez dovolení, budu muset použít vypínací tlačítko, hlásím to dopředu, včas, v souladu s jednacím řádem. A prosím pana, jestli to bylo tak řekněme.